Já jsem si vždycky myslela, že spolu prostě jednou skončíme. Víš? Ale to je všechno. Že jako, jak všechno, jak to myslíš? Já jsem tam nechodil. Papa zná. Počkej ty hajzle, já ti ukážu. Můžeš se kurva sklidnit? A ty jsi celou dobu tady. Musíš se do všeho kurva srát. A proč se musíš takhle chovat? Proč ty se musíš takhle chovat?